Štípneme středně dobrou ruku. To je lebovka. Doufám, no, že to... nedostaneme toho cís na toho kruzádra. Tím, že začínáme. No tak to je v klidu. Jsem tady musím zaškrtnout ty upkeepy, abych nezapomněl. Upkeepu si dáme tady ten string, že? Jo, jo. Prát. Já už jsou zaškrtlý. Dobrý, takže máme tady Jeskai. Nebo? Nic nebo... jiného mě nenapadne. Nebo Jeskai. Teďko se na modu Prey začíná hrát kontrolní verzi z Narset. Jsem to vzal, teda ten mantel, trošku riskantnější, ale... Věřím, že obě dvě bytosti nezabije. Teda nevím, proč jsem nechal ten mantl, když jsme potřebovali zemi. Nebo bytost. Kolik tam mají zemí? 18? 18, no. Seeker. To bych se nechal skoro na Hammerhand. Nebo top deck stovku. Přemýšlím. Myslím, že ze mě by mohla přijít. Co ještě necháme strength? A u třetí mantlu. Co myslíš, že, myslí, že tam bude to? Myslíš, že tam bude zabička? Ne, dal bych Hammerhand, že jo. Když tam nebude země, tak nic neuděláme. A líbí se mi, že jsme zatím zahráli jenom samý karty za korunu a na ruce máme taky jenom korunovky. To je all common prostě, že jo? Jo, tam nehrajou ani ty. Ani stouky. Jo, stouky jo. Ale Rubble Mastery tam nehrajou, mě tam je připadají dobrý. Tak se 18 zeměme určitě ne, že? Je tam dva Hordonic Outbursty. Tak toto hrajou stejně, ale já hraju Magma Jety. Tam nemám vůbec. Já nehraju tolik bytostí. Já hraju 16 bytostí. Jo, já nehraju Hammerhandy vlastně. Tak co, ty dostaneme bleskem. Jde na další. Můžeme tu zemičku, to jo. Co dáme si z kraj? Mohli bychom. Jo. Zrovna takovou kartu si mi tam dávat nechci. No co se dá dělat? Ty vole. Myslím si, jo. Že je hodně malá šance, že by soupeř neměl další instant. A jako a. Kdyby zahrál toho Rydera, tak si myslím, že prohraješ. Karty libový, ale chce to o zemičku víc. Mohl by dát Rydera a nechat si to do bloku. Podle mě dá Rubble Mastera další kolo, se přidá Charmem. Tak ještě máme šanci.
Kolik je? 3, 4, 5, 6, 7. To nedá. To nezabijeme o život. Zase fakt people, ne? No, asi jo, no. Jsme líznout tu země na ten Hammerhand. Tak tady se nám soupeř asi sám nezabije jako předtím. To se teda... Proč se jdeš tím druhým to blokem? Přišel satyr. Bytosti mám. Tak to... 4 životy, bude mít 7 životů. Nedá charm a dá si lifelink a my vzdáme. Horší je, že nastaví dvě magma spreje, že? Dobrý odhad. Já bych rage quitnul. Vždycky přivoláváš neštěstí. Já bych rage quitnul osobně. Mám 4 životy. Podíváme se, co nabízí sideboard. Za jedno do všeho, ne? Searing Blooded, jo. First Strike. Tam tohle. Hned of the Force, to je špatný. Takový tam ani nemáme, ale nic, co chceme odsajdovat, že jo? Ty Outbursty chceme odsajdovat. Teď Outbursty se říká, že je nejlepší karta proti Jeskai. Jo. Hmm. Proč myslíš? Nic neřeší, ne? Tam hrajou spousta removalů jedna za jedna, že? Takhle bych vyměnil. Jedna za jedna. Ty obursty dám pryč. Místo za ještě Searing Bloody. A pak bych vyměnil, protože budeme mít dost, vyhodil bych jeden Hammerhand. No. Vyhodil bych... jedno Firedrinker se teda. A dal bych zpátky ty Outburst? Ne, to chci dát ty Idlany. Takže budeme mít dost. Tak jeden stout bych vyhodil. Když jsme odsledovali Outburst. Tak stout se mi nechce. Jsme to takhle. Chceme hlavně zabít ty. V pohodě. Dragon Mount, no. Právě v klidu. Tak začneme se Crusaderem. Jo, to zase to bylo v upkeepu. Doufám, že hitneme druhou zemičku. Mohli bychom aspoň jednu. Neuvěřitelný. Neuvěřitelný. Ty jo, to pojedeme za 5. Ne. Za 4. Tyjo, to je trigger, kde by to bylo řekl. Ještě se líznám.
dostaneme Anger. Ve druhém. To je mana flat skoro to. No, to je dobrý. No ve druhém ne, že až ve třetím. Bychom mohl dostat, mohl přijít Hammerhand. Já teď budu střívat Blask. Teď ale... si krám je top deck, nemusí ring blast. Přesně, to jsem chtěl říct. Je to tady. No. No tak ty jo. Blastčík. Pojď, hele, Searing Blood. To je jasný. Pits. No, strapnej, strapnej satyr. Bych jenom zastřelil a pumpnul bych kruzády. Já tam dám toho, aby kdyby tam dával, jak se jmenuje? Víš, že se tam hraje offside Angry? Já bych nedával další bytost zatím. Dobře. Teď uvidíš Anger. To můžeš čekat, ale dá se to zahrnout. Myslím, že uvidím ta plouze mi to. Já nepřemýšlel tak dlouho. Anger s jedním damagem. Tak ne. Ty mohl bych se živit. Předpovídání budoucnosti. Ne, to bys mohl živit předpovídáním tragédií. Ne, teď jsme to zahráli dobře, že? Jo, jo, dobře jsme to zahráli. Tak co, má ještě jeden kumáno? To si nemyslím. Dobře. Na ruce 7 damage. Anger. Vůbec. Replik. Tak si rank byla, to je to. Jo, on musí útočit, no tak to víš, máme v kapse. Jedně, že by dal další kolo čelu. Nechci samo. Pojď si jeden, budete aspoň jedno. Stouky. Si zautočíme. Ne, a dáme mu, aby neblokoval, a pak mu dáme bleskem, ne? To je asi nejlepší. Asi nejlepší varianta. Do potvory to střílet nechcem. Máme 19, tak se bát nemusíme. Jakorácky nechápu, proč to tak... Připadáme to složitě. Musí nám přežít jedna bytost. Cvál, že se rozběhne všim a dá charm, tak hrozně. Tak si přijal 4 životy. No ne, to zabijem Rebel Master, že? No dotěl? A přidá se 4 životy? No život? Jasný. Ty jo, fakt má charm. Hlavně by neměl negačku. Že by měl Anger. No, nemá čarm, že? A čarm. Čarm asi jen 3 dokonce. Já byl by, že ty goblině pak už utočit nemusí. To je horší, no. Godzilla. Godzilla. 10. No, to ne.
Tak si ring bude. Je tam čtyř. Ach jo. No. To ještě prohraje nakonec. Tak já bych zautočil samotno. To je jenom tím satyrem. Jenom tím satyrem a blesk do... Uvidíme kam. Uvidíme. Jestli se bude přidávat životy. Máme víc karet než on dokonce, ty. Bude mít zemi a bytost. Nebo dick. To je dost pravděpodobný. Tak. Blesk. Blesk. Tak stejně mu zase smažíme, že? To takhle jsem si jednou kliknul, jakože jdu platit, a to první jsem kliknul na svoji bytost. A dal jsem to do svý bytosti. A dal jsem to do svý bytosti. Nevýhody moda, no. Tak si rank bled. To asi neděláme nic, co? No. To už ho dofritíme. Pokud nemá charm další. Teď by to mělo být naše, teoreticky. 2, kolik je 6. Tak to je po něm, že? Ano. Jsme na vítězný vlně. No, ne, jsme vyplácli štěstíčko na main event. Třeba prohrajeme teďko třetí hru. Kežby. Tak co? Jedním za útok. A ten Searing Blood už by mohl dopadnout. Jde tady ukazovat soupeři karty? Že bys mu to ukázal? Jde, no. Jo, ne teďka. Fabkeepu? No, třeba. A pak se můžeme ještě stejně vyznout. Mountaina, no. Ještě jsem to dělal fakt. Byly ty Searing Bloody. Mám tam čtyři. No, jo. No. A Idlany tam jsou taky. Tak počkej, teď budeme... My budeme na draw. To je next level magic. Jsem viděl, že tohle hráli lidi na Vintage. To Scoring Sense. Proti Pyromancerovi. Se bojím těch Seekerů. Se víc bojím Angeru teda. Asi takhle ne. S Angerem nic neuděláme, no. Kdyby mohl nějaký mulliganík. Aspoň do pěti. No jo, libovka. Jedna, dva... no asi jo. To by šlo. On našel 7, jo, ty nepříjemný. Zem. Taplá zem. Seeker, prohráli jsme. Jo, on ho šetří si na druhou main fázi, hajzlik. On šetří. Šetří si na magmodě. Tak co, přijde zem? Co myslíš? To je jasný. Dobře.
No. Vydal si své vtipí. To je ten Angřík. GG. No, v pohodě. Jo, on pak bude hrát tři trojky a my budeme hrát jedna jedničky. Pak má žetík. Do Denizena, jo? To se trošku divím. Lepší zbytečný, jestli máš nějaký jiný blask. No, stačí, aby dal teď Jabl Mástra, je to skoro konec, že? Ale řekl bych, že nám to teď dost kazí ten Eidolon. To je pětkrát tak dražší jako zbytek těch karet. Dvakrát. Nám to Na kazí, že nám modu. omezené. V reálu má Swift Spear Páďo a ten vždycky Páďo. On si říkal, že má blesk. Tak ze mě Eidolon. Zvolím. Možná by to chtělo 19 zemí. No, je to... To ne. V okamžiku, kdy tam dáš 19, teď už se začíná bát. Nějaký blesk, Banishing Light. Jablo Master konece. To bude ten, cože, ten lídák. Počkej, ti můžem s... Ne, Co pak si to lízneme? vytrkuju jenom toho druhýho. To jste nečekal, kdyby byl aspoň z jiný edice. Proč potřebuje získat čas? Má tam nějakýho Sarkan. šarkana. To bych osobně asi na Fritku odsejdu, ale... Na Monolith Slide to zase. Má Tak tři... takhle nestihneme ten začátek Vintage Master. Kdy já mám zase druhý, jo? Jasnačka. Má potom ještě jeden charm. To je pak dá 3-5 swingů a konec. Posun. To je zajímavý, 6 zemí proti 1. Seeker. Co Třetí to je za charm. hru tohle? A ještě čtvrtý, pojďte, kdyby se ho radši nechal na lifelink, tak by nás moštnul. Jo, on má jednu kartu. Tak Tak to bychom mohli zvládnout. A nesmí to být Seeker. co? Titan Strength. To bych nedával. On to. Zemička z vršku. Až nám ho podstřelí. No právě proto bych to nedával. Skoro jako zemička. Já bych zahrál druhýho klidně, než hrát ty triky. A jestli dá dek, tak si myslím, že jsme prohráli. No, musíme zahrát tu strength, jako musíme se bát. To by bylo pro nás hrozný, kdyby jsme to zahráli a sestřelili by to. No, tak dobře, no, tak ještě počkáme, ale tohle je dost hrozný. Jak dlouho už jsme nalízli zemi? Ne, nějaký pátek to bude. To má na ruce ještě ten anger. Tak jako by zatím nemusíme nic dělat, že jo? Jo, tohle to mě štve, že musíš označit bytost, i když... Počkej, teď jsem se v tom ztratil, co... co vlastně je teďka na styku. Už by mohl něco zahrát, teď vzdáme konečně.
Já zahraju ten mantl. To se nebude hrát Engr. Nemá Engr. Tak jo. Čtvrtý čern. Dick. Stok. Lol. Uhu, tak teď je čas ty ten string. Je čas líznout při zemi konečně. A něco do líst, tak to jsme Anger. Měli. Pojď Anger. Rebel Master. Tak to je konec. Tak pojď. Jako fakt, jo. Ochu, co když tam nebude? Nevím. Podle mě už nemáme šanci. O, stouky další. Tak to je velká hra tohle. Jsi měl posílit jeho Rubber Mastera. Ten token jsme mohli pumpnout, že? Jdem do něj, ty. Čeku, že ten Rebel Master zabijí tak rychle, no. A když to jsem v zemi, tak mu zabiju. Perfekt. A nebo ještě můžeme líznout Searing Blood. Tak pojď, čističko. Tak kde to mám zahrát? Teďka? V jeho upkeepu. No to už je jako celkem jedno. Negačka, ne. Zdáváme. Čekaj, jak je na tom náš kamarád Vintage. No ještě jedno kolo můžem teď vydržet. Čekaj, Searing Blood, teď mám takových autů. No právě, no. Team no, Top Deck. Tak jako teď jede za... Čekaj, za 7, za 11. Ne, za 10. Teď můžu zahrát Idlona. Myslím si, že jediné já jsem počítal dobře. Papky putaj ten streng, ne? Pojď si ring, blad aspoň jednou. To je smolný. Dragon Mantle už nám moc nepomůže. Jakýho blokera. Ne, takhle se s ním můžeme vyměnit, že? Jsi dobře zahraný. Skoro, že... Aydlona asi dáme... Nedáme Aydlona, asi ne, co? Nedáme, že? Nedáme. Půjdem na jeden a další kolo dáme Anger. Další kolo už nedáme nic. Ne, my tam nemáme Anger. Ale no, nevyšel se. Tak to je špatná konstrukce. Hordeling Alburz, co to jsem... Proč si ho nefouknul? Co to bylo za fail? Počkej! Teď byl 4-2, ne? No ale my jsme měli, byli 2-1, ono to je stejně jedno. Tak to byl dobrý fail. Já už jsem byl myšlenkama úplně někde jinde.